Tak schválně, dneska je tedy vítězný den, pokud jsem to video vydal 9. května, což doufám. A dnes je tedy vítězný den v Moskvě, v Rusku a to znamená, že mají tu svoji masivní přehlídku. No teda už měli, předpokládám, že teďka už uklízejí uklízej odpadky a tak dále a všechno je krásný. A Oči světa samozřejmě směřovaly k této, k této přehlídce, kvůli tomu, že jsme čekali, co řekne Putin. Takže Putin měl mít proslov a očekávali se různé věci. Očekávala se tam možnost, že prostě vyhlásí jadernou válku, očekávala se možnost, že vyhlásí válku, očekávala se možnost, že by se vzdal a stáhl z Ukrajiny, a nikdo to skoro nečekal a hodně z nás očekávalo možnost, že v podstatě řekne pár hovadin a vlastně nic moc se nestane. A překvapivě hodně z nás mělo pravdu. Řekl pár hovadin a nic moc se nestalo. A to, co je, to, co, to, co my jsme, jakože jedna z věcí, co aspoň já jsem jako prohlašoval, tak bylo, že ta ofenzíva na Azavstal byla právě kvůli tomu, aby mohli aspoň jako říct, že haha, dobili a totálně, totálně zničili veškerý tenácky, co tam byly a tak dále, což se, jak se zdá podle téhle, té mapky, stále nepodařilo. Uh, jak se zdá podle jiných mapek, tak se stále, stále nepodařilo. Jako stále nedošlo, stále nedošlo k tomu, že by dokázali tady tuhleto území, území zabrat, což v podstatě znamená, že což v podstatě znamená, že Putin ani nemohl prohlásit, že teda porazili, porazili nacisty v Mariupolu a tím totálně zvítězili. Uh, takže, takže vlastně ani ani tuhle tu, tuhle tu věc vlastně nedostal. A co v podstatě říkal, bylo několik bodů. Mně se tady líbí tenhle ten článek, opravdu není, není špatný ohledně, ne, tenhle ten šp, článek je špatný, tady tenhle ten článek není špatný na schrnutí, uh, schrnutí, základních informací, které byly řečeny. Uh, v, podstatě, v podstatě on mluvil samozřejmě o své úžasné, o teda vítězné válce, o tom, jak, jak, se vyhrála teda válka nad nacisty, obrovská patriotická válka a následně mluvil o tom, že existuje ta nesmrtelná, nesmrtelná garda, a což je v podstatě řečený to, že, že vlastně, co se, co se tímhletím snažil říct, aspoň podle odborníků, který to, různě, a který to řešili různě, tak se v podstatě snažil říct to, že ten boj s nacismem je věčný. Ten boj s nacismem je věčný a do nějaké míry oni jako vnukové převzali, převzali tuhle tu pochodeň, kterou musí nýst dál pro, s tím bojem z nacismu. Takže prostě v podstatě je tady ten nesmrtelný argument, tak to, tak to, bylo nazvaný. A takže oni, teďka je na, na nich na nich vlastně v podstatě ta řada, aby se obětovali v rámci boje proti světovému nacismu a proti těmhle tím věcem. On tam mluvil, mluvil o tom, že v podstatě Rusko je země mnoha národů, že je fucking multikulty, že je to, že je to prostě místo, kde se respektují různé národy a že tohle není to, co se děje na západě, že v žádném případě tam není žádný respekt k různým národům a že tady jsou nějaký špatný snahy. Právě jmenoval konkrétně to, že by, že by zmiňoval, že by zmiňoval to, jak byly označovány některé věci, jakože genocida, to, co se dělo na Ukrajině, ale v podstatě jako naznačoval to, že neexistuje právě tenhle ten respekt. Zároveň potom Mluvil i o tom, že neexistuje respekt ani k veteránům druhé světové války, že prostě to, co, ty, jaký oběti byly přinesený a tak dále, prostě že na západě se vůbec neřešejí, to znamená, že prostě dneska prostě nikdo si ani nespomene tyho, na, na nějaký konec druhé světové války na západě, jak víte. Takže to je, to je další věc, co říkal říkal, že vlastně respektuje veškerý, veškerý bojovníky, jak Británie, tak, tak prostě chtěl jsem říct Německa, což pravděpodobně, a Spojených států, Francie a tak dále, že v podstatě všichni, kteří bojovali proti tomu velkému nepříteli neo, na, neonacismu, nacismu. ale že zase všichni ostatní, nebo nikdo nerespektuje Rusko ohledně druhé světové války. Což teda musím se přiznat, že bych tady byl trochu dal za pravdu aspoň jakože hodně těch, hodně západních a různých lidí, který kolikrát mluví o druhé světové válce, tak mám pocit, že tam vlastně ta, ta východní fronta je kolikrát ignorovaná a v žádném případě bych neřekl, že to je nějaký standard, protože jako historici rozhodně v západní historici rozhodně super furt show do, do, východní fronty a ještě bych řekl, že právě se snaží rozbíjet mnoho různých mýtů, který se, který se, jako propagandisticky právě šířily ohledně té východní fronty, takže bych i řekl, že jako obecně, jestli dělá západ jako něco takového, tak toho si teda nejsem vědom, ještě bych spíš jako řekl, že, uh, že se právě docela jako snaží tady v tomhle Další věc, která byla zmíněna, další věc, která byla zmíněna, že západ ještě jako no celkově, že to je prostě dekadentní, dekadentní hnus, nebylo to zmíněný těmhle těma, těmhle těma slovama, ale že prostě Rusko je tady jediný, který zachovává ty klasické, ty standardní, ty tradiční hodnoty a všichni ostatní je v podstatě berou a zahazují a jsou absolutně jako neschopní, takže jestli chcete si zachovat vaše tradiční hodnoty, tak musíte jít s Ruskem. Uh, což mně se strašně líbí, že jedna z nejzásadnějších elementů fašismu je odkaz na určitou tradici a odkaz na to, že uh, věci byly dříve lépe a upadáme v nějakou dekadenci. jako to, je jedno, to je jako těžký pilíř fašismu. Jo, že prostě věci, věci byly dřív lepší a je nutný se vrátit, udělat prostě nějakou regresi k tomu dřívějšímu lepšímu období. Jo. Takže líbí se mi, že teda, že teda, ten fašistický západ nedodržuje ani základní, základní koncept toho, jako za co teda fašismus stojí jako v tomhle případě. Ale OK, dobře, za babiše bylo líp, jak tady přesně říká pak syn. A to co, dál, to, co dál tam bylo, je bylo velice zajímavé, že vlastně nezmínil Ukrajinu vůbec. On zmiňoval Donbass, ten padl asi šestkrát během toho proslovu. A padl, padl šestkrát Donbass, ale nebyl, nebyla zmíněna teda Ukrajina přímo. A jako kdyby se, Jako kdyby ten konflikt teda probíhal, protože mluvil, mluvil o tom konfliktu, ve kterém momentálně umírají vojáci a dal tu minutu ticha právě za ně, ale bylo mluvený o tom, že nemluvil ani o ukrajinské. Uh, ukrajinský armádě mluvil o banderovcích, že v podstatě zase je to takový ten klasický, klasický odkaz na, na nějakou tu uh, fašističtější období nebo prostě to nacionalističtější období uh, právě té Ukrajiny. Což mimochodem, jestli něco, tak mi přijde, že oni tohle doposilují. Jakože ty akce, které oni dělají, tak okrát z Ukrajiny dělají ještě víc jako nacionalističtější, uh, nacionalističtější uh, myšlení, protože takhle sjednotíte ten národ většinou. A dále teda řekl sláva ozbrojeným silám, vykřiklo se tam, vykřiklo se tam třikrát, třikrát hurá a v podstatě to bylo ono. Jako nebyla tam žádná, nebyla tam žádná eskalace, párkrát si teda rýpnul do západu, a řekl, že bojou za, za super velké věci, že jsou super důležitý a že budou pokračovat v tomhletom boji, který trvá v podstatě už, a, že pro ně válka začala ve 40 prvním, chci říct, 41. ne? A uh, 41. takže už od 41. což znamená prostě nějakých 81 let. Takže bojou ten samý boj uh, a tenhle ten boj nakonec vyhrajou, i když jsou prostě oni chudáci proti celému světu. Uh, jo. jo, jo, bylo to 41. Děku. Já jsem si nebyl náhodou jistý, jestli to, to neudělal už Zimě, ne, ne, já jsem, já jsem úplně byl mimo. Uh, dobře, máme tady ten další článek, který mě teda od tady experta Putinův projev byl slabší, jestli nechce pat musí mobilizovat. Uh, zajímavá analýza tady od. <coughs> já mám pocit, že bude určitě mnohem složitější, kdyby, kdyby skutečně se nám tady vyjádřil Libor, Libor Jelen. Uh, k tomu přijdeme, že tady tohleto je hodně, hodně strohý. No, Je to takový super krátký článek, takže předpokládám, že by to podpořil trochu lépe. Uh, Mně se úplně. Uh, nelíbí totiž tady tohleto, jestli nechce pat, musí mobilizovat. On problém totiž s mobilizací je v tom, že uh, myslím si, že ne, nejsem si úplně jistý, jestli Ruská federace skutečně je ve stavu, kde by dokázala zvládnout mobilizaci. Jo, protože to taky není sranda, jako logisticky a tak dále, udělat mobilizaci a vyhlásit válku když mají momentálně logistické problémy, tak hodit do toho ještě další logistické problémy a myslet si, že logistické problémy se vyřeší tím, že vytvoříte víc logistických problémů mi nepřijde, mě přijde úplně jako to řešení, jako tady v tomto případě. Ekonomicky, ekonomicky je to taky samo, samo o sobě problém. Já právě na tom, já na tom o tom se snažím právě nepřemýšlet ani na té ekonomické úrovni a prostě vzít to jako z těch zdrojů, které momentálně mají. Prostě s tím, co mají, jestli bys byli schopný udělat prostě efektivní, funkční, pořádnou super mobilizaci. No, jako těžko říct, jako že vyloženě, vyloženě těžko říct, jakým způsobem by to fungovalo. Takže, jestli nechce pat, musí mobilizovat. Já bych řekl, že uh, navíc ta mobilizace sama o sobě to není úplně populární krok, většinou, protože to má právě ty ekonomické dopady, které tady byly zmíněny. A nemyslím si, jakože jestli nechce pat, tak myslím si, že mobilizace je taky tak trochu jako cesta k tomu patu. No, takže úplně, jestli bych, ano, mobilizace je pat, jo, takže. Ono je to takový jako docela, docela blbě vyhratelný. A následně media několik dní dopředu upozorňoval, že Putin 9. května. Jasně, tady byla ještě ta, to upozornění na to, že, uh, že už dělal některé akce později. Ja, to znamená, že že media mluvila o tom, nebo zpravodajské služby především mluvili o tom, že, uh, že zaútočí na Ukrajinu, ale mluvilo o tom, že zaútočí trochu dřív. Což když k tomu nedošlo, tak to bylo takový jako, že no tak OK, takže, takže nemají pravdu a pak k tomu teprve došlo. Takže tady právě, právě argumentuje uh, Libor Jelen tím, že, uh, že, by, že by vlastně mohlo dojít k, k, tomu, že i v tomhle případě v podstatě čeká, že 9. května byl, bylo to období, kdy jsme očekávali, že by mělo přijít nějaký větší vyhrocení. A nestalo se to, tak možná to je jenom o tom, že to přijde 11. teďka. Jakože nechtěl, nechtěl kazit svátek. Um, jinak dále tady máme snažit dosáhnout bezpečnostního kompromisu. Jo, ještě, ještě šlo o to, a to je jedna z důležitých věcí, co ještě že jsem, to, že jsem si vzpomněl teďka. Uh, tak mluvil o tom, že vlastně Rusko se skutečně snažilo jednat, ale nakonec nebylo možné se západem jednat, a tak museli udělat tu akci. Uh, jestli si pamatujete to jednání, které to bylo, tak to bylo v podstatě o tom, že řekli, aby uh, aby se na to stáhlo na ty na ty na tu podobu do roku 1997, což by znamenalo i vystoupení různých jako že by to muselo znamenat v podstatě tak jak oni to prezentovali i vystoupení různých zemí na to. Uh, prostě ty podmínky, které oni tam řekli, že budou jednat Byly nemožný, jakože prostě to bylo nepřijatelný absolutně, takže to je takový to jako, kdybych přišel k vám do bytu a řekl vám prostě, nebo k vám před barák a řekl vám prostě, hele dáte mi ten barák, nebo se stanou, nebo prostě dáte mi ten barák, prostě ho přepíšete na mě a bude to pak v pohodě, budeme potom v čilu, bude to všechno absolutně v klidu, jako a vy řeknete ne. A pak se vás teda napadl, vlezl vám do toho baráku a řekl, ty já jsem vám dal jasný podmínky, podle kterých jako mohli jste jednat takhle a bylo by to v pohodě, ale vy jste o tom ani nechtěli jednat, ty jo. Vy jste o tom ani nechtěli jednat, co to sakra má být, ty jo. Vy jste prostě nerozumný tady v tomto případě a prostě, jako, nevím, prostě já jsem tady jediný racionální, který se snaží něco vyjednat a vy prostě smetete ze stolu každou věc, co já vám tady prezentuju. Prostě to je, to je, neprofesionální a je vidět, že jenom já se tady o něco snažím. Takže asi, asi takhle, jo, jakože, ano, tvrdil to, snažil se jednat, ale s podmínkama, které nebyly úplně přijatelný.